to parádní úplně. No. Takže nevím, jak dlouho se zdržíte. No tak určitě chvilku, jo. Takže teď vlastně, jak jste vás neviděl, takže jste byl v průvodu. Takže no já jsem tamhle tím krasavcem naším. No. Tak jo, takže viděl jste průvod, tady to bylo vlastně takové zahájení, teď bylo malé přivítání a skrz toho jsme to urychlili. A vlastně tady ty hostů, kteří přijeli, no a teď budou probíhat vlastně nějaké přestávce ukázky jednotlivých sborů. No tak to bude parádní. Připravili, jo, historické techniky vlastně až po tu, dá se říct, tu novodobou. Jo, takže tak to bude úplně perfektní teda. Tak. Poslechu nám bude hrát vlastně Věchová hudba Račovianka. No, takže Račovic? No tak to je skvělý, tam jsem zrovna zítra. Takže jo, tak to já vám dám tady za pozvání, to je tady ta moje originální slivovička. Jo, děkuju. Kde jsem si sbíral i část trnek, pak mě rozboli kolena, tak už jsem nemohl teda. Takže se zabrusil do zahrady. No tak jako tady po té silnici, bohužel já, no, ale jako tady na té silnici to jezdím pořád, jo. To je hrozně fajn, protože vaši kolegové mě svezli vaším požárným autem, což je ta pravda, že v požárním autě jsem měl poprvé v životě a i poprvé v životě jsem měl houkající požárním autě, což je docela teda zážitek. To mi připadalo skvělý. Když nejsou koně, tak pomohou sami hasiči, jo, nebo občané. Tenkrát, když se začínaly pořizovat první ruční stříkačky, které byly tažené koňmi, tak většinou byly někde u velkého sedláka nebo v nějakém stavení. Stříkačka je velmi stará a už má i svoje díly opotřebené, takže ji se musí opakovat. I když je pravidelně skoro každý pomáhali a nyní vidíme uchování, slyšíme, že je tam píšťálka. Jinak tedy přeju především hasičům, ale i ostatním, ať se máte dobře, ať vám to jde, ať se ty vaše aktivity rozvíjí. Trošku mě vždycky mrzí, když na jednu stranu vidím, co se v naší zemi děje, že na jednu stranu zloději se nám smějou do ksichtu a vysmívají se nám na druhé straně hasiči a říká se, že nejsou peníze, což je opravdu chyba. A právě u těch hasičů to je právě to, že já si vaší práce moc vážím, protože oni si to lidi neuvědomují do té chvíle, dokud nepotřebují pomoct. A nyní nám strojník nese vodu, doufám, že se mu to podaří. Takže voda je hodící, já tu se do trojníku přešáme. Takže pokud je blízko zdroj, ale pokud ten právníka, Já když jsem tuhle Bojkovicí viděl zásah dobrovolných hasičů, kdy opravdu, já jsem tam byl zrovna v muzeu, jsem tam natáčel nějaké propagační video, a opravdu ze zaměstnání naběhli snad do 5 minut, všichni tam vyskakovali z aut a utíkali na zásah, tak je to strašně obětavá práce. To znamená na úkor svýho volna, na úkor prostě osobního života. Člověk musí být připravený, aby třeba pomáhal ostatním a víceméně dělá to zadarmo, což je prostě super a je to úplně příkladný. To znamená opravdu, přeji vám, ať se vám daří a doufám, že v budoucnu vám budu moct pomoct a budu se taky vždycky snažit pomáhat. Mějte se hezky a děkuju. Takže já trochu připomínám tu historii, co jsem vzpomněl, že až do roku 1942.